Границу. Řekni jim taky něco. Krnic teď není ve formě, ale on by vám řekl, Krnic má spoustu dobrých. Jak jako? Ty vole, ty se dělal 30 dní, ty vole, vedle. Počkej, odsaď, pocaď, jo, dám už ne. Kde to je, pičo? Jak jsi stavl sám? Jsi blázen? I'm in the sky.
Green Room. Ještě, že to vrátíš na druhej, že jo, teď. Právě, no, to je zase výhra. Můžeš. Dobrý. Příště hrajeme rovnou o tři piva, abys to dělal první. Ty vole. Let, vole! A jak už to chtěl se na to vysrat. Thank you.
spíš já prostě nevím jaký písničky, no, zvolit. Tak jako.